Dávno, ty vole, to tam neminou. Se, čau. Thank you.
jsem pravidelně. Jo. A jak se dívá? No, minulý tady byl kudná. Pojď! Chodíš hrát ještě? Pardon. No, jsem minulý tady se byl ty lidníci. To bylo málo, tak já jsem náhradníci. Tak chodíme každý čtvrtek nebo pátek, když tohle celé to vychází. Dobře, to už nemám moc. Sorry. Yeah.